Věděli jste, že doporučování nebo nedoporučování různých seznamů potravin kojícím ženám není o vědeckých důkazech, ale spíše o kulturních zvyklostech? Tato korejská studie dokázala nejenom to, že jsou omezení v jídle kojících žen kulturně podmíněná, ale i to, že jsou ženám zakazovány jídla a potraviny, které jsou v dané zemi běžné a které ženy mají rády. Toto potvrzují i různé zkušenosti z různých zemí světa. Například v Asii se kojícím ženám nedoporučují studená jídla. V Číně zase existuje seznam jídel, které má v určitou dobu po porodu uvařit matka a jiné zase tchýně. Ve španělsky mluvících zemích jde o zákaz konzumace rajčat, chili a jídel z vepřového masa. V Koreji se zakazují jídla, která jsou tam konzumována často. Kimchi, dýně, proskve. V západních zemích se zase zakazují jíst potraviny, které byly v této oblasti obvyklé v minulých desetiletích. Česnek, cibule, zelí, luštěniny. Všechny kultury tedy mají svoje určité seznamy jídel, které se kojícím ženám nedoporučují a které, když se mezi sebou porovnají, tak si vlastně odporují. Například teplá jídla, která se nedoporučují ve Španělsku, se naopak v Číně doporučují pro dobrou tvorbu mléka. Co teda mohu jako kojící žena jíst? Kojící žena nepotřebuje zdravou stravu o nic více, ale ani o nic méně jako každý jiný člověk. Je na čase, aby kojící ženy přestaly žít v strachu, že se stane něco jejich miminku jenom proto, že snědly nějakou normální potravinu. A i po vyloučení nějaké potraviny je dobré ji zkusit za nějakou dobu vrátit zpět. Pestrý jídelníček matky ovlivňuje dítě pozitivně. Přes mléko si zvyká na různé chutě. Více si můžete přečíst na mamila.sk a v těchto ozdrojovaných článcích a více informací také najdete v bio anebo v komentáři.